otázka, co se bude v té škole dělat, jestli to zvládnete. Žádné obavy, je to bez vás. Nevíte, kdo napsal pohádku o zlatovlásce, nebo o kolik let je vaše babička starší než maminka a jak se jmenuje ta květina, kterou jste viděli na procházce s rodiči. To a spoustu dalších věcí se dozvíte právě v škole. Budete si i hrát, zpívat, tancovat, cvičit, soutěžit a přitom se dozvíte spoustu dalších zajímavých věcí. Naučíte se číst, abyste si mohli třeba večer před spaním přečíst nějakou pěknou pohádku a nemusela vám číst jako doposud maminka.